Jet s větrem o závod autem nebo na motorce, to je jako nebe a dudy. Protože nejkrásnější pohled na svět je z koňského hřbetu. A v autě máte koně jen pod kapotou. Na motorce jste jako v jejich sedle. Jen jste mnohem rychlejší. A proto každý pád mnohem víc bolí. Naprosto chápu i to, že motorkáři jezdí rychle. Já tomu rozumím, protože opravdu určitá část a té motorkářské komunity si tu motorku pořídila kvůli té rychlosti, kvůli těm koním. A chápu, že to je návyková záležitost a motorkářem zůstanu i přes to, co jsem u hasičů viděl za dopravní nehody motorkářů. A motorkářem zůstanu i přes to, že jsem prožil několik krizových situací na silnici, protože i mě to baví. Když jsem ještě jezdil na Středočeské, měli jsme tam takovou populární trasu Praha-Dubí, kde teda to byla taková jakoby neformální závodní dráha. Tak tam v letní sezóně jsme měli službu co službu nějakého motorkáře a já už jsem věděl, že prostě nastává sezóna dopravních nehod a zranění. Motorka je silný kůň. To by člověk měl být... Měl by minimálně pro svou bezpečnost měl mít odježděných několik oslíků, podniků a pomalejších koní, než se sedne na to opravdu rychlého koně. A je to jako v tom životě. Když se člověk dobře připravuje, tak všechno tohle může zvládnout. Na druhé straně pravděpodobně, i když člověk udělá veškerou přípravu, je opatrný, respektuje pravidla, tak to neznamená, že jak v tom životě, tak ani na té motorce ho nepotká nehoda. Jednostopé vozidlo nabízí bezprostřední požitek pohybu. Vítr ve tváři, okolní svět na dosah ruky. Všechno je syrově bezprostřední. Stejně jako silnice. Ta motorka je hodně specifická. A u té motorky by ten člověk měl vždycky přemýšlet v tom smyslu, že se tam může objevit cokoliv jako nečekaně. A měl by si uvědomovat, že ta jeho zranitelnost je daleko vyšší. Každý náraz jde v podstatě rovnou na tělo, se dá říct. Pro nás ty nejčastějším poraněním motorkářů jsou devastující poranění dolních končetin, to znamená amputace nebo sami amputace dolních končetin, rozsáhlé zevní krvácení, poranění pánve a břicha. Občas by bylo možná užitečné vidět, nebo kdyby ostatní motorkáři viděli svého tady spolubojovníka ze silnice, jak potom brečí a ptá se, jestli bude ještě chodit, nebo u mladých dam, jestli budou mít moc děti a podobně. A pak najednou jde hrdinství stranou a dostáváme se na dřeň a vlastně se řeší podstatnější věci, než to, jestli budu v Dubí o minutu dřív. Každý zážitek něco stojí. A aby ta cena nebyla fatální, je pořádná příprava naprosto nezbytná. K čemu je zážitek, když si z něj odnesete šrámy na celý život? Na kole nebo na motorce totiž nikdy nejste úplným pánem svého osudu, protože se vždycky setkáváte s řidiči aut, kteří si nemusí uvědomovat vaši obrovskou zranitelnost. I za jejich chybu většinou zaplatíte právě vy. Oblečení na motocykl, to je základ, to vám řekne každý motorkář. I když jedu opravdu, ježišmarja, řekne někdo, já jedu jenom 5 kilometrů tady, ale nikdy nevíte, co se na těch 5 kilometrech může stát. Pokud ráno vstanu a půjdu na skútr a přemýšlím nad tím, jestli si vzít helmu, anebo jestli si vzít dobré boty, tak je dobré se současně zeptat sám sebe, jestli večer chci mít obě nohy, a jestli prostě chci se vrátit domů do své postele, anebo jestli chci strávit ten den na nějakém intenzivním lůžku, například z důvodu poranění hlavy. Moda na motorku patří, ale ve stylu motorkářských oděvních svršků, nikoli ve stylu běžného oblíkání. Jo. Klouzat se holou nohou nebo holým masem, tělem po asfaltu, to je strašné. Je to opravdu nebezpečné. Ani na pomalém skútru bychom neměli podceňovat oblečení.
Jízda na motorce patří k určitému životnímu stylu, stejně jako jízda na skútru, kole či koloběžce. Ale vedle pozitiv sebou nese i obrovská nemalá rizika. Zvláště tam, kde se častěji setkávají jednostopá a dvojstopá vozidla, jako například ve městech, je zcela zásadní respekt. Respekt řidičů a jezdců k sobě navzájem. A také respekt k rychlosti a vlastní zranitelnosti. Protože pokud se tenhle životní styl pojme špatně, může být velmi snadno s životem neslučitelný. V opačném případě se může každá výjížďka v jedné stupě snadno zapsat do pochmurných statistik dopravní nehodovosti. Zbytečně, nevratně. Ty to zvládneš, CZ.